Ahoj přátelé, já vás vítám u nového vlogu. Dneska opět z Chomutova, opět se to týká mých obrazů, protože tu mám samostatnou výstavu v restauraci Republika a v pivovaru Karásek a Štulpner v Chomutově. Je to jenom moje výstava a zítra v neděli jdu instalovat a ve středu je vernisáž. To vám všechno natočím, já se na to moc těším, dal jsem si s tím spoustu práce, chci, aby to bylo hezký, aby to byl pro lidi zážitek. Restaurace Republika je jedna z nejlepších restaurací v severních Čechách vůbec, takže jsem rád, že to můžu mít zrovna tam, protože je to krásný prostor, který vedou skvělí lidi a dělají tam velmi kvalitní jídlo a mají skvělý nápoje, třeba právě pivo Karásek a Štulpner, které budeme pít počas vernisáže. No a já vás vemu sebou. Takže ještě jednou vítejte u nového vlogu a jdeme na to. Tak přátelé, je krásně zima. Koukejte, jak je nádherně. Hromada sněhu, úplně paráda. A teď jdeme balit obrazy, aby jsme je naložili do auta a aby mohla proběhnout za chvilku instalace. Tak já jdu balit obrazy. Tady mám tašky se stojanama, popisky, spreje, protože jsem nějaký obrazy opravoval. Tady jsou obaly na obrazy. Tak je teď zabalím a budeme nakládat do auta. Tak mám to vynošený a jdu nakládat do auta. Doufám, že se mi to tam všechno vejde. A je naloženo, přátelé. Jedeme instalovat výstavu. Přátelé, tak vernisáž v restauraci Republika je nainstalovaná, vypadá to takhle nádherně. Je to fakt krása, mám z toho radost. Doufám, že z toho budou mít radost i hosti restaurace Republika a mého oblíbeného pivovaru Karásek a Štulpner. A takhle to tady vypadá, přátelé. Takhle tady mám krásně obrazy. Takhle vypadá restaurace, když je zavřeno. Jinak jsou tu krásně prostřední stoly a teď nějaké informace o mně. No a do 23. února, přátelé, můžete přijet do Chomutova, do restaurace Republika a pivovaru Karásek a Štulpner. Mám tady výstavu, tak přijeďte, dejte si něco dobrýho k jídlu, protože je to nejlepší restaurace v severních Čechách a kupte si nějaký můj tisk, ideálně můj obraz. Uděláte mi tím radost a budete mít doma krásnou hodnotnou věc. Mějte se hezky a za chvilku se přesuneme na moji vernisáž, abyste viděli, jak to tu vypadá, když jsou tu lidi. 7. hodina večerní se pomalu blíží, to znamená i čas mojí vernisáže v restauraci Republika. Tady v Chomutově. Moc lidí tu zatím není, ale já myslím, že do 8 hodin přijde lidí dost. Každopádně si to užijeme tak jako tak. Teď jsme se ještě před vernisáží s rodinou dali vynikající jídlo. Můžu jenom doporučit, tohle je prostě skvělá restaurace. Opakuju, restaurace Republika v Chomutově. Myslím si, že tu dělají nejlepší jídlo v celých severních Čechách. A mají tu taky skvělý pivo z pivovaru Karásek a Štulpner, který je přímo pod restaurací. To můžu taky vřele doporučit. No a teď už pojďte se mnou, jdeme na moji vernisáž. Teď tam moc lidí nebude,
ale ze záběrů za hodinu doufám bude vidět, že někdo přijde nebo přišel, tak jdeme na to. Vidíte, na vernisáž je všechno připravený a za chvilku jdeme na to. Náš kamarád a váš všech tady známý a příbuzný a kamarád, kvůli kterému jsme se tady dneska všichni prostě sešli a uspořádal tady výstavu The Proud. Nemám tu správnou výslovnost jako on vám to řekne určitě odbornic. Prostě vezměme všichni tu číši, co máme před sebou a připijme na štěstí, na zdraví a na úspěch Lukáše Breziny von Hampacher. Tak tady ti připijím a protože nejsem plně kompetentní, abych tady ty jeho díla, myšlenky a tvorbu představoval, tak předám slova tomu nejkompetentnějšímu přímo autorovi. Tak Lukáši, na zdraví a máš tady slovo. Dušane, já ti děkuju. Ještě jednou bych vás tady chtěl všechny přivítat. Mám radost, že se vás sešlo tolik, takhle ve všední den. A chtěl bych vás přivítat na mojí výstavě, která je tu už po třetí a letos je to, jestli se nepletu, po 7 letech, protože naposled jsem tu měl výstavu v roce 2018 a předtím v roce 2016 a dneska tady jsou 2 obrazy, které tu byly i v tom roce 2018, jinak to jsou všechno nové obrazy. Výstava se jmenuje, jak Dušan správně říkal, The Proud, protože maluju především ptáky a ptáci mi přijdou jako takový hrdý stvoření, který umí bojovat s přírodou a nedají té přírodě nic zadarmo. A pokud jde o to, co tu uvidíte, tak jednak tu uvidíte originály mých obrazů na téma ptáci, jsou tady na těch 2 stěnách. Za rohem jsou potom 3 obrazy, ke kterým vám za chvíli něco řeknu, které nejsou úplně na prodej, byť tam cena je, ta vás trošku šokuje, ale nechci je prodat, to všechno ostatní je normálně na prodej. Mám tu potom pár tisků na plátno, což jsou tisky, autorské tisky ze série, kdy v každé sérii je jenom 10 obrazů, ale každý obraz je originálně domalován a pak jsou tady i tisky na papír a to jsou ty tisky v paspartách a ty jsou samozřejmě taky k dispozici a tady jsou 3 v těch paspartách, jak vidíte, a potom jsou dole v suterénu, tam se můžete podívat na další. Pokud jde o techniky, tak nemaluju štěpcema, maluju převážně špachtlema, používám techniku grafity, byť si to nepředstavujte tak, jako když lidi stříkají na domy nápisy, ale říká se tomu grafity, je to prostě způsob nanášení barev, řekněme stříkáním nebo vzduchem. Používám různý barevné laky, používám sítotisk, používám digitální tisk, byť teda sítotiskový obraz tady teď žádnej nemám, protože prostě už jsem je prodal a je to náročnější technologie a zároveň ještě je domalovávám některé obrazy akrylovými pery. No a jestli se můžeme přesunout tady za roh ke 3 obrazům, které mají nějaký příběh. A teď nevím, jestli ten mikrofon bude fungovat nebo nebude fungovat. Ahoj, a jo, tak já jsem, ať bere ten mikrofon. A tady vidíte 3 obrazy, které sice nejsou z té série těch ptáků, jste všimli, jsou to starší obrazy ze série Oka a je to série, která má příběh. Je to pohled ptáka na naše lidské činění tady na planetě Zemi. Ten horní obraz, to je
pohled do oka havrana, který letí nad Krušnohorskou krajinou. Letí tady nad vesnicí, tady vidíte kostel, domy, dívá se na vesnici a je noc a z noci přichází ráno a to je tenhle třetí obraz. Měsíc odchází, slunce přichází a je to příběh německé vesnice Kinhajda, tady v Krušných horách, kousek od hory svaté Kateřiny a jde o to, že to ráno, které tady vidíte, je 1. říjen 1938, kdy naše Sudety obsadila nacistická německá armáda. Takže pod těmi 3 obrazy si můžete představit takový krátký příběh osudu krajiny Krušných hor a osudu našich rodičů a prarodičů. Pěkně děkuji. No, já taky moc děkuji. A rád bych, opravdu velmi rád, bych poděkoval jak Simče, tak tady Dušanu Dufkovi za to, že tady můžu mít tu výstavu, protože nejenom, že restaurace Republika je skvělá a pivovar Karásek je můj miláček a mnoho let oběma podnikům fandím, tak je to taky důstojný prostor pro moje umělecké vyjádření a budu rád, když sem budete chodit a budete pít pivo ze zdejšího pivovaru. Takže Dušane, děkuji za tu možnost tady vystavovat. A jedna věc je, jsou tady tyhle obrazy, ale jak jste pochopili, tak ty ceny jsou skutečně proto, aby se neprodaly, ale všechno ostatní, co tu vidíte, je normálně na prodej. Budu rád, když si ode mě koupíte buď nějaký originál, které stojí kolem 49 000, pak si můžete pořídit tisk na plátně. Jak jsem říkal, je to taky každý kus originál, to je, jestli se nabili kolem 24 000, nebo si můžete pořídit originální tisk na papír v těch paspartách a ten stojí 4300 korun. A myslím si, že s těma jsem se dal teda hodně práce, to mě dalo možná víc práce, když mám malou originální obraz. A jsou to omezené série, budou nás součíslovaný. A když se podíváte na můj web, který uvidíte, tady je brožurka taková. Tady, přátelé, mám takovouhle brožurku, které tak můžete rovnou prohlídnout. V tom jsou všechny obrazy, jsou tam o nich informace a na konci je QR kód, kde se můžete podívat na moje stránky a třeba kdybyste chtěli nějakou paspartu, která tady nevisí, stačí mi napsat, že jste si vybrali nějaký obraz, chtěli byste ho do pasparty, já vám ho vytisknu za rámu, za paspartu a pošlu vám ho poštou nebo vám ho do Chomutova přivezu. A já vám tady ještě rozdám kartičky, abyste ten QR kód s mým webem měli u sebe. Já vám ještě jednou moc děkuji, že jste všichni přišli, moc si toho vážím, protože pro mě je tohle první výstava od covidu, nebo druhá, ale jenom moje je to první výstava od covidu a moc jsem se na to těšil. Jsem rád, že to je právě v mém domovském Chomutově a jsem rád, že tady vidím i svoje spolužáky, svoje kamarády, svoji rodinu i přátelé mojí rodiny. Takže jsem moc rád, že jste tady, děkuji vám a doufám, že se vám obrazy budou líbit. A užijte si dnešní večer. A kdo máte chuť na pivo, tak tady máme Sládka Martina Lidmilu a s ním můžeme jít za chvilku na ochutnávku pivovaru. Řekneme si, v kolik bychom tam vyrazili. Tak ještě jednou děkuji, užijte se večer, díky. Objednáme ještě vodku teda. Jo, objednáme ještě vodku, já sám pivo ještě jedno. Přátelé, a takhle to probíhá teď na vernisáži. Já jsem vám nenatočil to, kde tady bylo hodně lidí. Ne, vlastně to tam máte to tam, no tak super. Ale já vás tady seznámím s kamarádem. Pojď sem, Karle. Jo. Já vám chci ukázat kamaráda, Karla Beneše, kterýho jsem neviděl tak 10 let možná. 20 možná. Ale mám pocit, že ho znám velmi dobře, protože ho sleduju na Facebooku a je to taky výtvarník, malé nádherný obrazy. Najděte si ho někde na Facebooku, na Instagramu. Malé krásné věci a my vás zdravíme z mojí vernisáže a nevím, jestli tu ještě něco natočím, každopádně bylo to pěkný, je to stále pěkný a my si to užíváme. Bylo to úžasný, vstupem do toho, ta vernisáž dneska končí, nicméně ta výstava pokračuje ano, do 23. února. Fakt, doražte, nebudete litovat.
je to hezký, je to příjemný a doporučuji. Super, přátelé, teď se přesuneme ještě na chvilku do pivovaru dolů. Nebo tady ten vlog skončí, kdo ví. Tak čau. Uvidíme. Bye bye. Tak přátelé, běžím dolů do pivovaru, já jsem se nahoře hrozně zakecal. Bylo to moc kamarádů, které jsem vám nenatočil teda. Teď jdu do pivovaru, tam jsou spolužáci a kamarádi, ale nevím, jestli už nebude prohlídka pivovaru končit, tak uvidíme, jestli vám něco natočím. Kde všichni jsou? Ty už jsou tady na špilce někde, jasně. Už jsem zde, přátelé, už jsem zde. Už je po všem. Už je po všem, jo. Takže všichni už odešli. Musím tě do lednice. Tak jsem to prokecal celý. Musíš do lednice. Já jsem v lednici, no tak počkejte, jdeme, přátelé, tak jdeme do lednice ještě. Tady máme takovouhle krásnou lednici. Tak, live to není. Tak přátelé, jsme v lednici. Přátelé, omlouvám se, ale jsem tady. Se strašně odsouvávají, teď máme takovou jako přednášku, takže musíme chvilku sticha a poslouchat. Já poslouchám. To vlastně jako povědíte. A že je Martin skvělej? Pane docente, jsou hodný na vás. Jsou to zlatíčka. No tak, výborně. Jo? A zodpovědně řekli, co jim trošku vadí. Upřímně. Jak bychom se mohli... Maličko jsme remcali, ale jak bychom se mohli... Ale jenom maličko. Kamarádi, spolužáci a Martine, zamávejte mi do vlogu. Do vlogu ze zásady nemávám, ale dneska udělám výjimku. Do vlogu se nemávám. Tak přátelé, tohle je, pokud si nevykloubím ruku, konec vlogu. Mějte se hezky a někdy jindy na mojí výstavě. Čau.